Oddíl stolního tenisu TJ Frenštát pod Radhuštěm spolu s regionálním svazem stolního tenisu Nový Jičín uspořádali předvelikonoční bodovací turnaj mládeže. Startovalo na něm 24 hráčů ze 6 klubů. Kromě pořádajícího Frenštátu a oddílu z Novojičínska, to znamená Kopřivnice, Fulneku, Studenky a Nového Jičína, přijeli i mladí stolní tenisté z Lužné u Vsetína. Hráči byli rozděleni do dvou kategorií, na začátečníky a pokročilé. Domácí Frenštát měl největší zastoupení v kategorii pokročilých. Z 12 hráčů ve skupině jich bylo 8 z frenštátského oddílu. Z nich si nejlépe vedl Schindler, který nazbíral nejvíce bodů a stal se vítězem turnaje. Druhý skončil Hanzelka z Nového Jičína a třetí další člen domácího klubu Lorenz. Mezi hráče Frenštátu se ještě vklínili novojičínský Daniško na 5. místě a 7. Blabla z Lužné u Vsetína. Naopak v kategorii začínajících Benjamínků byli domácí bez zastoupení. Ovládli hráči Nového Jičína. Vyhrál Radek Dostál před svým bratrem Jakubem, třetí byl Povala ze Studenky.